Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Darkest Dungeon. Já jsem tady chvilku koukal, co a jak bude potřeba ještě udělat, abychom se zbytečně nezdržovali tady na začátku a mohli jít rovnou do nějaké kopky, na nějakou pahorkatinu. A zatím se tak jako lehce koukal, že teda taktika asi ještě furt necháme. Taktik se tady medituje v klidu, tak ať se medituje dál. Plamínek je v sanatoriu. Ten to potřebuje trošku tam ze sebe dostat, protože je na tom docela blbě. Zvrácené choutky, fobie ze zátulky a je úplně grogy. Ještě aby ne, s tím, jak nám pomáhal. Norta taky ještě necháme. V hospodě, koho máme ještě mimo? To je všechno, jo. Někoho musíme dát ještě někam. No, Plamínka by to chtěl odstresovat, ale ten se léčí. Venoa, já mám takový pocit, že Venoa asi půjde pryč. Toho jsme ještě nikoho jako nepojmenovali jako nikoho jiného, tak to je asi fajn. Bruce taky jsme ještě nepojmenovali, myslím, že tam ani už nikdo nebyl. Kdo by chtěl pojmenovat někoho? Je tam jenom Kuba, který furt chce rytíře, chce být rytíř. Kubo, vidíš tady rytíře? Vidíš, já taky ne. Tak pokud nechceš být někdo jiný, tak musíš hold prostě počkat. Já za to nemůžu. Rytíř tady prostě není. Až tam bude, tak ho vezmu. Rytíř je fajn. Bude se jmenovat Werewolf. Tak. Jirku asi dáme. Jirko, veš, ty jsi ta, to by tady radil Trachta. Použij maximálně antikvariantku na farmení peněz. Za prvé se zvýší tvůj depot peněz v inventáři na 2000 a pokud s ní budeš vybírat poklady, budeš dostávat různé starožitnosti. Malá rada kolegovi, pokud bys chtěl pojmenovat vykradače hrobů, a tady vlastně, a sakra, no. Hlavně, že nemám nikoho, kdo chce někoho pojmenovat, že? Promiň, Trachto, trošku jsem na tebe zapomněl, hlavně, že jsem si vzpomněl na tvoji radu, že? To je nejdůležitější. Pokud bys chtěl pojmenovat vykradače hrobů, pojmenuji ho Trachta, děkuji. Máme, on ten, ta antikvariantka, nebo antikvarian, ona to je spíš ženská. Tady teda úplně není napsáno někde jako co dělá, protože jednak tyhle ty profese jsou dost na prd, teda ty vlastnosti, ty schopnosti, co má. Jsem si tady musel koupit tenhle z toho to nervózní bodnutí, bychom to přeložili. Pak má tady tenhle si Fortifying Vapors, což vyléčí o jeden. To úplně nevím, jako k čemu je to dobrý. A pak je tady plus 3 únik a Protect Me, což Protect Me je v podstatě to, že místo jí dostane damage někdo jiný, což je teda jako nic moc. Ještě furt jsem nějak nepobral ty tábornické dovednosti, já se na ně musím podívat. Každopádně ale ono by to bylo fajn, kdybych mohl jít teďka s tou s tím antikvariánem nebo s antikvariantkou na výpravu. Bohužel ovšem si myslím, že má moc stresu, tak necháme odpočnout, což jako za 12,50 je docela drsný, ale hold, bude to tak. Vykradače hrobů si chtěl, Trachto, jo? Proč lezu zase sem, já chci do dostavníku. Vykradač hrobů. Máme tady vykradače hrobů? Hele, máme tady druhýho vykradače hrobů. Krumpáčem do hlavy, výpad, jedová šipka a vylečení si krvácení. No to je ten samý, prostě to je ta samá hrdinka, co má Plamínek, že jo? A oni jsou dost dobrý, oni se hodí. Sám hrdina odebrání nemoci cíle, jeden společník odebrání nemoci cíle. To já se fakt musím podívat, k čemu to slouží. Už to bylo pasivní, ne? To je pasivní, sakra, tyhle ty vlastnosti v podstatě. Nebo dej se někde použít, nebo možná pak v těch dalších dungeonech, protože to, co děláme zatím, jsou fakt jako jednoduchý dungeony, že? Tak možná pak v dalších jako se musíte utábořit a může člověk použít tyhle ty vlastnosti. Kdo ví, ať napoví. Hele, to je dobrý, ne, Trachto, takovýhle obleček. Tak jo, hele, já vyhodíme Venoa
Sorry, Venua, musíš jít z kola ven. Počkej, já tě... Jak tě vyhodím, Venua? Propustit, tady bude někde propustit, že jo? Co? Propustit hrdinu, tady. Promiň, počkej, nemá... On má předmět, nechci. Sorry, hele, Venua, počkej, ty vole, ty bys mi utekl s předmětem. Ty parchanté, zlodějská, za to tě určitě vyhodím. plevy se vytřídí, achievement, zajímavé. Chtěl jsem teda Pipina, no. To, ten vypadá hodně dobře, ten Pipin, ten šašek. Má teda ale jenom 19 zdraví, což by bylo docela blbý, ale ty vlastnosti se mi líbí. Ty vlastnosti se mi líbí. No, vezmeme Feintree. Pak je tady zbojník. To je taky docela fajn, a já ho nemám. To by taky bylo špatný, no nevadí. Vezmeme tady teda vykradače robu. Vezmeme trachtu. A sám hrdina vytvoří předmět zásob. Wow. To možná, to fakt tam musí být nějaký ten tábor pak vždycky udělat a tohle. Nevadí. Takže jsi chtěl být fakt trachta, jo? Trachta, dobře, máš to tam. A půjdeš možná na výpravu rovnou. Půjdeme zase do něčeho jednoduššího. Potřebujeme získat zkušenosti. Ty mý hrdinové potřebují získat zkušenosti a já potřebuji získat zkušenosti. Tak, kdo půjde? Půjde Ciller, hele, půjde Ciller, protože ten je super na první, druhou pozici. Možná Senjin na druhou. Co to Senjine, cítíš si na to? Na třetí ideální trachta. Na třetí trachta. Úplně krásně. A na čtvrtou jsem si říkal Mare Scott. To je na třetí dobrá. Může jít na... Jo, může jít na čtvrtou. Tahle iluminace. To je, nevím, necháme to tak být. Já jí totiž ještě dám tohle z toho. To je plus 15% k léčebným dovednostím, což je super. Tyhle ty věci si asi zatím necháme, možná je pak prodáme. Uvidíme, takže tak, dobrý, jdeme dál. Ty bláho, hlavně, že jsem nechtěl zdržovat tady ze začátku, že? Protože, to je fakt bomba. To já se vždycky nechci zdržovat a pak se tam zdržím neskutečně. Trachta, Mare Scott, potřebuji nabrat zkušenosti, trachta se sveze se zkušenýma. Co je tohle, veterán 3, tohle z toho, hele, vybojuj, tohle z toho už je krát jedna hrdinové, jo, tady to je ono, už jsme doma, hrdinové budou na této výpravě jednou tábořit, takže tam pak přijdou vhod ty tábornické dovednosti, velmi vzácná rouhavá lahvička, pouze morová lékařka, a my máme morovou lékařku, počkej, máme morovou lékařku, to je ona, no jo, ale to je moc těžký na nás ještě. To je moc, to nezvládneme, to bych musel mít jiný bojovníky a i tak by to bylo asi moc těžký. Co je tohle? 30 šance na ochromovací schopnost, je taký voničem. Klouzavé boty, ty by mohly být zajímavý. Hlavně co potřebujeme tady z těch bystů potřebujeme. Plus jedna rychlost, to je vo. Byste tady, jo, šampion, tak to určitě ne. Šampion určitě ne. Tak, peněz jsou všude stejně, tři erby, anebo dvě bysty. Hele, dvě bysty by byly fajn, ale asi půjdeme na pahorkatinu. Teď je otázka, nebojí se někdo pahorkatiny? Pahorkatina ne, Senjine, ty, utržený rotátor? Co jsi utrhl, Senjine? Doufám, že to není něco důležitýho. Bohabojnost a trachto, nebojí se pahorkatiny? Mlátička do větru, což je... Minus 3 kryt, pokud je zdravý pod 50%, tak doufám, že bude zdravý trachto. Hele, tady už to bude jako vyčistit cestu k bosovi, postup 50%, zabij bose. To bude dobrý taky ještě zjistit, co to je. 10 jídla, já vím, že by tam někdo psal, abych nekupoval tolik zásob, ale lopatu 1, to je jasný, že jo. Ale 10 loučí aspoň, si myslím, co? A zbytek asi ne, protože máme Mare Scott a trachtu a oni dokážou léčit krvácení a snětí a tyhle ptákoviny. Takže to by mohlo stačit. No, budeme to muset ale trošku projít rychleji, protože ten úvod na 10 minut je docela moc dlouhý, to se omlouvám.
to fakt musím zkrátit. Když já tu hru furt tak nějak ještě stále objevuju a... Jít do této místnosti. Bitva v místnosti s rekvizitou. Ne, to bude zase takový to šílený s těma chapadlama, ne, ty bláho, co mě zabilo minule. No půjdem dolů, no, půjdem dolů. Ježíš, no, tak hnedka první... Ne, dobrý, já už musel... Past, no, jasně. Senjine, Senjine. No, ještě, že jsi odolný, ty máš štěstí. Tento pytel je prázdný. Ale hnedka získá depku, ne, prostě, Senjin. Senjin nekouká kam jde, šlápne na nějakou past a má z toho depku. Tohle to mě štve, tohle to klikání, to nefunguje úplně. To je ta bitva s tou rekvizitou a já na tu rekvizitu nehodlám krumpáčem do hlavy, hele, dáme tomu velkýmu parchantovi krumpáčem do hlavy. A nebo dáme otrávenou šipku tomuhle parchantovi vzadu. Ale s tímhle obrovským si poradí Senjin s Cillerem, to je jasný. Otrávenou šipku na tohle vzadu. Dostane sněď. Mareskot, co ty uděláš? Rozsudek, to je jediný, co můžeš udělat, tučný kouzlo. A nebo můžeš podpořit někoho, vylečení družiny, to je hromadný. Ne, ne, ty budeš... Jo, ona léčí sebe, to je zajímavé. Teď zautočí na všechny, jedna, dva, tři maresko, ty kráso. Zautočí. Ježíš, Trachta už to schytává, oni zjistili, že Trachta je... Trachta je novej. Co tohle to dělá? Vlastně. Označení cíle, minus 10 ochrana. Ale pictem ho do hlavy, tohle velkýho parchanta s Senjinem, musíš ho umlátit s Cillerem. Hoši, musíte ho prostě sejmout. 15, výborně, Ciller, krása. Já, jde na Cillera. Za 9, on má pistol. Cillere, kam se posouváš dozadu? No, musíš se vyléčit, Trachto, protože bys tady krvácel a to není dobrý. Ten furt kobercová palbu. Za 2, za 2, za 3, za 3, ty kráso. To není dobrý tohle, to není dobrý, hoši. Senjine za 11, to je hezký, ale ty ho mohl zdát za 12. Za 5. Ty nás teda, tyhle jsou fakt drstý, tyhle šmejdi. To je nechutný. Musíme někoho vyléčit. Senjin krvácí, tak ho bych mohl vyléčit celou družinu, ale půjdem postupně zatím. Tak, Cillere. No, tak to už je, dnes si použiju to nebo to. Že on zabírá dvě místa parchanta. 17, super. Ty krumpáčem někoho picneš do hlavy, tohle parchanta. Za 7, dobře. Sakra, ta sněď je taková moc pomalá. Zvoba za 4 a za 5. Co to je tohle? To je začátek, ty král. Pojď sem, ty parchante. Senjin, dobře. No, ty se posuneš zase na první místo. A Mareskot tě vyléčí. Jo, já bych potřeboval Trachtu taky vyléčit. Ale Ciller je největší drsňák, takže musíme vyléčit Cillera. Tak, a ty ho už... Ty ho nemůžeš picnout, co? Nemůžeš. Krumpáčem nemůžeš. Otrávenou šipku, kolik mu zbývá? 2 života, to by ho mohlo... Nebočkej, to je sám hrdina, co? To je sám hrdina, sakra. Já si myslím, že to je pro všechny. Kdo byl pro všechny? Kdo může léčit s ním těch? Jo, ta morová lékařka, Lara vlastně může. Za 1 zase, no. To je blbé. Aspoň nevystřelí. No ale, sakra, já potřebuji léčit. Já bych ho potřeboval zabít, ale potřeboval bych zároveň vyléčit. Vyléčíme Senjina nebo Trachtu. Senjina nebo Trachtu. Hele, Trachta je takový novej, tak... Výborně, s ní ho dostala. Super. To jsem vlastně zapomněl, že ona ho dostane si 8 erbů. Wow, stránka deníku. Útržek z deníku pojednávajícího o výpravě odsouzené k zániku. To psali o nás, ne? Hele, a pochodeň, super. Jo. To je škoda, že já nemůžu léčit teďka. Ach jo. Já jsem měl, no, dvě kola, hele, Senjine, napopej se, taky napopej a jdeme dál. Na tohle kašlu, Bůh ví, co to bude.
Ne. Žádný takový, hele, nebudeme. Sinjin dostává, Sinjin nám krvácí, mapa, co tady je, bitva, to je všechno, to je fajn. Ah, to není fér, víc jste řekli, že bude až na konci bitva, ne teď, ne, to je ta, zase ta, ten šmejc s tou depresí, ach jo, musíme ho sejmout, sněť, otrávenou šipku, ale jak jsou odolnost vůči sněti, 20%, to je fajn, ta sněť je dobrá, protože je to postupně, ježiš, oni utočí první, za dva, hele, to je fajn. To není tak hrozný, ale krvácí, to je horší. Parchante, za 11, nice, Sinjin, nice. Za 3, na Cillera, všichni jdou na Cillera. Zase krvácí, dvě poškození na 3 kola, sakra, Mareskot, musíš ho... Jo, ještě Mareskot není pojmenovaná. Tak někdo, kdo chce být tady. Zapije oba a jednoho aspoň, tak, super Cillere, ty doraž tohodle, super Trachto, ne Trachto, kam se cpeš kurňa, proč se cpeš dopředu a proč všichni útočej, odolost, jo Ciller, výborně, výborně, vyléč ještě Cillera za 6, super, Ciller to potřebuje, no jenže teď útočí, ale pomsta. Očista. No, nemůžu na nikoho zautočit teďka. Posílení, postih. Ale Sinjin si ho přitáhne. Nepřitáhl. Odolnej. Sakra, šmejt. Ne, na Maresko zase útočí. Bude zase ta depka. No, výborně, sakra. Maresko, ty z toho stále deptaná. Můžu ho zabít, Rachto. Ty jsi zbytají celý... Portrét, super. Ty jsi mi tady celý posunul. Tak. Takhle, že jo? Takhle, tak. Ne, už nikam. Hele, tohle je blbý, tohle je blbý, tohle je fakt blbý. Sinjin krvácí. Otevřeme, co tam je rodina. A, 4 erby, 500, to je super, tyhle, těch erbů kolik máme. To je masakra, ale my potřebujeme rychle. Ne, pochodně potřebuju předem! Fuck! Můžu teďka, můžu teďka. Ha, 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 ha. Super. Toho Parchanta. Zase tihle si, ty jsou strašně vodolní, já je nemám rád, proč musím bojovat s nima? Vyleč Cillera, potřebujeme fakt maximum. Ne, kobercová palba. Za 1, za 3, za 2, za 3. To je blbý tohle. Ne, Ciller a za 7. A. Teď jde ještě na Maresko vedle. Fuj. A, fuj, fuj, fuj. Znak smrti. Na dálku, základní přesnost, to mod poškozí. To nic nedělá. Nedělá to žádnou damage, ale zvyšuje to nebo snižuje jim to ochranu. Jenže on žádnou ochranu nemá, takže na tohle je to zbytečný to dávat, že jo. To by bylo na tohle, že ten má plus, ten má 15% a tohle je vlastně minus 10% ochrana. No takže to je zbytečný, Sinjine budeš muset plus 90% poškození versus označení plus označení cíle. Hele, tak to by možná, ne, 7 na to. Za 10, super. Mod, poškození. Tohle je v podstatě úplně stejný jako tohle, akorát to zasáhne dva cíle a každý mu to dělá o 40% méně damage. Jenže dva cíle to je tohle, furt já na to zapomínám. Ved! Ne, jak vedle, to není fair vedle, to nemůže být vedle. Tyjo, on dává vždycky úplně maximální damage, to není fair. Jak může dávat takovou damage? Mod poškození 40%. Tohle je lepší než ten krumpáč. Za 7. Zase jde dopředu. Trachto, ty vole. Neštvi mě. Za 8. Mareskot, koho vyléčíš?
Sillera. Že utočíš, no, utočíš na Sillera, dobře, super. Skrvácení, ty bláho, no tak to je, hej, a to je teprve druhá místnost, jo, a to jsme pěkně v háji už. To budem muset asi zdrhnout, protože to není dobrý. Za 20. No. Dělají strašnou damage tyhle ty parchanti, já proti ním prostě nemám šanci. Proti ním to prostě není. Tohle zabije už, Senjin, super. No, faint hope, jenže teďka nic neudělá, že jo. No, ten bude ještě útočit, no, to je skvělé. Za 3 a krvácení, ne? Odolnost. Vyleč ho. Kritický zásah, nice. Zapte už toho parchanta někdo, Senjine, dělej. Kuchni ho, no, proto. Jídla. To je prostě špatný tady. To je špatný normálně. To je hodně špatný. No a to jsme teprve v půlce, ani ne? No nejsme v půlce, jsme první dvě místnosti a zbývají nám 4 místnosti, to nedáme. To nedám ani kdybych se... Hele, dáme ještě jednu a uvidíme. Pak zdrhneme, když tak. Protože... To je vybraný vlastně. Protože nechci přijít ani o jednoho. Nechci zbytečně přijít ani o jednoho. Já nevím, mám tohle... Ne, kašlem na to. Hlad. No, ty všichni jedli teďka před chvilkou, co blbneš. Tady je pást, ne? Nebo to už jsem se aktivoval. No, pást samozřejmě. Senjin, zase, zase tam Senjin. Senjin, ty máš nejštěstí, že jsi odolnej vůči... Vůči tom, vůči tý sněti. Tak. Ještě jeden pokus tady. Kdyby všude nebyly samý bitvy, to by bylo fajn. A hlavně kdyby všude nebyly... Ty parchanti, ty ličtí, ty dělají strašnou damage. Tady bude bitva. No zase jsou tady, úplně ti samí. Já už se na to vyprdnu. Půjdeme do háje, protože tohle nemá cenu. Já nemám jak zabít tohohle parchanta. Jinak, než mu dá tu sněť, protože tenhle se do zádu nedostane. Senjin se tam dostane jenom s některýma slabšíma věcma. A možná Mareskot, ale ta musí léčit jak pošahaná normálně teďka. A nemůže dělat nic jiného. Takže jediná možnost je v podstatě to nechat asi zase na Senjinovi a trachta, že by se snažil zdolat tady tohle parchanta. Za 10. Ale zase jde dopředu, no do pr... To mě štve normálně, to mě štve, že on jde dopředu. Pak Senjinovi... Ne, Senjin se... Jo, Senjin je v pohodě na třetím, tak to máš jediný štěstí. To máš jediný štěstí, že Senjin v pohodě. Ale krvácení. Já, to je za nula. To je za nula damage? Není. To nemá být. Ne, počkej, tam to. Za 8, wow. Trakta to asi nepřežije. Jak to tak vidím. Dost možná to trachta asi úplně jakože nepřežije. Ten zase střílí, jak je to možný, že zase střílí. Senjine.
kuchni už někoho, prosím tě. Ježišmarja. Trach. No a jenže on pak nemůže bojovat. On jde dopředu a pak nemůže bojovat. Musí se vyléčit. Se nedá nic dělat, jinak zemře. Maresko, no to zemře stejně. Nebo bude na pokraji, že jo. No. Mareskot, dělej, šup. Zase má krvácení, to není možný. Ne, tohle z toho, jestli tohle z toho vybojujem, tak jdeme pryč už. Zase tenhle. Proč všichni se mi zdá, že všichni furt ty nepřátelé bojujou a já ne? To je hrozný. Vedle, no ty krá. Ty vole. Stres plus. Nechci stres plus. Můžem pochodeň aspoň. Stůry jsou překvapeny, tak. Ten zase krvácí. Ale kašlu na krvácí, musím ho zabít, to už mi jde. Dělej. No, to není turning point, to je to, že jsou skoro všichni mrtví, všichni budou krvácet a všichni budou mrtví. Mod poškození, no to má daleko větší mod poškození než tohle a on to přitahuje tohle šmejda, takže ho zkusíme přitáhnout, ten je odolnej, no tak to není dobrý. Cíle jde na tom hodně blbě a teďka zase nemůže nic dělat, protože tady mrtvola obrovská, já tuhle tu kombinaci nepřátel fakt nesnáším, je neskutečný, to je fakt blbý. No, zabije oba dva, no za pět, že jo, samozřejmě za pět. No. Musíš ho kuchnout, trachto. Je mi líto, ale musíš bojovat. Práh smrti. Jsou všichni na prahu smrti, no ty krávo. Ty krávo, ne. Měli bychom utéct. Já, Maresko. Jak je to? Postih. Já ho nezabiju. Můžu ho přitáhnout. Co když ho přitáhnu a pak ho Ciller dorazí? Zkusím ho přitáhnout, jestli to nepůjde. Nepůjde. Já půjde. Ne, ne, ne! Jak to, že je mrtvej? Ústup selhal, což je... Ne! Oni všichni umřou. Ne! Ne! On zase ustoupil zpátky. Nemám něco... Nemůžu. No do prdele. Tak to... A vylečení družiny. Ona stejně nemůže útočit, protože není vzadu. Do prdele. Nevzdávám se. No nevzdávej se, Senjine. Teď už všichni umřeli. A vedle Mareskot, super. Senjine, sakra, on je zase zpátky. Proč? Musíš ho zase přitáhnout. Dělej. Dělej, počkej, co je tohle co? Poškození. To by ho mohlo zabít, dvě zdraví jenom. No, super. No ty kráv. Ty kráv, tak to bylo teda hodně špatný. Ano. To bylo hodně blbý teda, to bylo hodně blbý, trachto, to teda moc dlouho se tady neohřál, hlavně Ciller. Fuck. Proč? Jak to, že tak umřel rychle? Tolik erbů, ježišmarja, co s tím budu dělat? Proč tak umřel rychle? Ach jo, to ne. Odměny z výpravy nic. Porážka. Senjin. Nemotora. No. To sedí. A ty kráso. And we were rewarded with madness.
Tactic Machine, sanatorium, tady, plamínek, postupuje účinnou léčbu k odstranění rysů, odstranění rys fobie ze zátoky. No super, plamínku, už můžeš jít do zátoky. Opatství Tactic Machine dosahuje osvícení, nový rys osvícení. Ve městě ulevuje stres pouze meditací, no tak to je super, tak to není docela jako dobrá věc. Se díky meditaci zbavuje, aha, on tak dlouho meditoval, až se mu to zalíbilo a nechce dělat nic jiného. Nord pořád nasává, odmítá opustit výčep. Norte, hele, už jsi zdravý, tak budeš muset opustit výčep. A Jirka se po pár partičkách hazardních her zbavuje stresu. Dobře, no tak to byl teda, to byla výprava, teda příšerná. Senjin a Maresco jsou z toho úplně ty bláho, těžce zdrchaný. Přišli jsme o nejlepšího bojovníka Cillera a přišli jsme o trachtu nováčka, který se měl zaučit, ale hold na to ještě asi neměl. Koho máme v dostavníku? Hele, Kubo, koukni, koho tady máme. Koukni, koho tady máme. No jo. Máme ho tady. Ach jo. Okultistu máme. A tohle taky máme, ne? Ramese, nebo nemáme? Máme, máme tady Norta. Nort je Rames. No, tak ty by tady měli zůstat, ne? Mám pocit, že se nemění. Tak kdybych, takhle, hele, máme tady, co tady máme furt volnýho? Máme tady Maresco volnou, máme tady Briuse volnýho. A tenhle teda zabranej už, protože to je Werewolf. To chtěl Kubík pojmenovat jako Werewolfa. Tak ho tady má vlkodlaka. Má takhle bílou, hezky. Tak. To je náhrada za Cillera, no, že ho bude muset ještě nějak vylevlovat trošku. No a pak tady máme na výběr, protože máme ještě jedno volné místo v naší soupisce, tak na výběr je tady, ještě jsou tady dva hrdinové, tak pokud by vyloženě jste někoho chtěli, nebo hlavně někoho, koho už máme, pojďme tady na soupisce, tak neváhejte a pište do komentářů. Tohle to bude muset příště nějak rozhodit, pár věcí tady je zajímavých, teda tohle je furt pro tu střelkyni zkuší. To nevím, jestli někdy vůbec potkáme, jestli někdo takový existuje v téhle hře, snad jo. Já vám ale prozatím děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Darkest Dungeonu, RIP Ciller, RIP Trachta a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.